Dvakrát do stejné řeky nevstoupíš, říká se. Trenér Miroslav Koubek do té plzeňské vstoupil už po třetí a pořádně energicky. Na prvním tréninku v úterý dopoledne jako přísný pozorovatel sledoval jednotlivá stanoviště pod vedením svých asistentů a tu a tam udělil stručný, ovšem pořádně hlasitý pokyn. Těžko byste odhadovali, že mu v září bude 72 let. Kolik tu teče řek? 4, ne? Ještě mám možnost, ještě mám rezervu. Já už jsem s ničím nepočítal, to říkám zcela upřímně. Přišel teda telefonát z Plzně od pana Šátka, tak to mě samozřejmě přímě překvapilo. Sám jsem si kladl otázku, jestli do toho jít nebo ne. Je náročné, že určitě jsem přišel vymačkat z toho týmu, co nejvíc to jde, a tak to cítíme i my hráči a věříme, že společnýma silama dokážeme udělat nějaký úspěchy. Plzeňská hra na jaře byla čitelná a nepříliš dynamická. S novým koučem by měla přijít změna. Já si myslím, že každá změna vyvolá v tom mužstvu jinou psychickou polohu. Přijde nový metody, přijde samozřejmě nový koště, přijde změna rétoriky, pohledu na fotbal, to se potom promítá i třeba do reorganizace té samotné hry, ten jiný třeba pohled. Takže my se tady můžeme bavit o tématech, pokud jde o tu hru, že se pokusíme to trošku jiným způsobem získat schématu herních, dát do pohybu, získat organizace hry a získat třeba intenzity hry. V rámci úvodního tréninku makal Ibrahim Traoré, doteď slavistická ikona. Kluby sice ještě nejsou definitivně domluvené, Koubek s ním má ale velké plány. Univerzál, který může hrát na více postech, hlavně ve středu zálohy, ať už to je role defenzivnější nebo i třeba trošku víc ofenzivnější. Není to jenom otázka zvýšení konkurence, ale je to otázka i vysokého sportovního přínosu. Bídný závěr uplynulé sezony zkazil viktoriánům dojem. Jan Korále cítí, že pokles formy na západě Čech nastartuje novou éru. Až ty porážky nám vlastně pomůžou k tomu, aby jsme zase vyhrávali, takže možná, že to jaro přišlo vhod, že aspoň jsme viděli, kde máme rezervy, na čem pracovat, jak líp pracovat, a že nám to pomůže teď do nový sezóny.